Příjemné odpoledne vám všem. Dnešní text je z dopisu Apoštola Pavla do Kolos, první kapitoly a tam budu číst od verše 9. až po verš 20. Proto my i my ode dne, kdy jsme to uslyšeli, nepřestáváme za vás modlit, prosit, abyste plně se vším moudrostí a duchovním pochopením poznali jeho vůli, tak budete svým životem dělat pánu čest a stále se mu líbit. Ve všem ponesete ovoce dobrých skutků. Budete růst v poznání Boha. A z moci Jeho božské slávy nabudete síly k trpělivosti a k radostné vytrvalosti. A budete děkovat Otci, který vás připravil k účasti na dědictví svatých ve světle. On nás vysvobodil z moci tmy a přinesl do království svého milovaného syna. V něm máme vykoupení a odpuštění hříchu. On je obraz Boha neviditelného, prvorozený všeho stvořený, neboť v něm bylo stvořeno všechno na nebi i na zemi, svět viditelný i neviditelný, jak nebeské truny, tak i panstva, vlády a mocnosti. A všechno je stvořeno skrze něho a pro něho. On předchází všechno, všechno v něm spočívá. On je z hlavou těla totiž církve. On je počátek, prvorozený z mrtvých, takže je to on, jenž má prvenství ve všem. Plnost sama se rozhodla v něm přebývat, aby skrze něho a v něm bylo smířeno všechno, co jest, jak na zemi, tak v nebesích, protože smíření přinesla jeho oběť na kříži. Náš dnešní text začíná jakousi pastorační modlitbou, přímluvnou modlitbou za křesťany, čelící každodennímu testu víry. Přímluvná modlitba je vůbec úžasný dar, protože ona nám pomáhá se odpoutat od nás samých. A tak Pavel se s, s Timotem se modlí za tyto křesťany v kolosách. Verš 12. pokračuje výjmenováváním cností, jež jsou u těchto ještě nedospělých křesťanů eh, jaksi očekávány. Když jsem řekl nedospělé, to nemá nic společného s časem. E, spíše je zde myšlenka, jakéhosi vnitřního dozrávání a dorůstání v Ježíše Krista, tak jak o tom ho hovoří samotný text, který jsme právě četli. Budu číst teďka od verše 11. a ta ještě verš 12. A z moci jeho božské slávy nabudete síly k trpělivosti, a radostné vytrvalosti a budete děkovat otci, který vás připravil k účasti na dědictví svatých ve světle. Zde je popsáno čtvero vyjádření víry, prostě trpělivost, vytrvalost, radost a vděčnost, jež svým způsobem rozšířují seznam již dříve zmíněných cností víra, naděje, láska a odráží složitost reality křesťanů žijících právě v kolosech. Výzva k vytrvalosti a trpělivosti je připomenutím učedníkům vůbec, že i když budou stát tváří v tvář jakýmkoliv těžkostem, třeba dokonce i persekuci, že by měli mít na paměti velké boží dary. A vůbec ten dar největší, dar Krista, kterému je svěřena veškerá moc. To je to, o čem jsme naposledy hovořili, když jsme rozebírali vlastně to velké poslání, běžte do celého světa, ale ono začíná nejdřív představením toho, že Kristus říká, že jemu je dána veškerá moc na nebi i na zemi. A ten, který mu je, kterému je dána veškerá moc na nebi i na zemi, slibuje, že je s námi po všechny dny. A tady tento text, který jsme si chvíličkou celý četli, je vlastně jakousi, jakýmsi si Porozuměním právě tomu předcházejícímu textu z Evangelia Matouše. Jak tomu církev rozumí, jak, jak to chápe, jak to poslání a to Kristovo eh, vyjádření rostlo s celou církví. Verše 13, 14. Ty vlastně to, jak si zhrnují ty dary, přičem sčiní vděčnost a radost jakýmsi přirozeným vedlejším produktem křesťanova života. My tam čteme o nás vysvobodil s mocitmi a přenesl do království svého milovaného syna. V něm máme vykoupení a odpuštění říchu. Když si teda tuto pasáž od toho 12. a potom verš 14. zhrneme, tak tam je řečeno, že, že ten boží dar křesťanům hovoří o božím daru křesťanům, který nyní oni dědí. Oni dědí nové místo k přebývání. A tam je řečeno, že to je ve světle. Dále tento text velebí tuto dramatickou zkušenost nového přebývání. Skrze Boží milost se učedníci ocitají totiž přenesení s mocitmi do slavného zářivého království Božího milovaného Syna. Tato Boží záchraná akce nám evokuje výjití exodus, tedy odkaz na Boží aktivitu, ne naši lidskou, Boží, jeho aktivní vysvobození jeho lidu před nebezpečím a utlakem. Nejsme jenom přenesení, ale i proměnění. A ten ver 14. hovoří o této nové úrovni existence v království milovaného syna, kde se nachází křesťané vykoupení a, a s odpuštěním hříchu. A tento nový exodus, tedy výtí není jenom z vnějšího utlačovatele, teda e, toho, v čem se fyzicky nachází tváří tvář, ale především z vnitřní tyranie hříšnosti a neposlušnosti. Nyní si přečteme verš 15. až 20. On je obraz Boha nevítelného, prvorozený všeho stvoření, neboť v něm bylo stvořeno všechno na nebi i na zemi, svět viditelný i neviditelný, jak nebeské trůny, tak i panstva, vlády a mocnosti. A všechno je stvořeno skrze něho a pro něho. On předchází všechno, všechno v něm spočívá. On je s hlavou těla totiž církve. On je počátek, prvorozený z mrtvých, takže je to on, jenž má prvenství ve všem. Plno sama se rozhodla v něm přebývat, aby skrze něho a v něm bylo smířeno všechno, co jest, jak na zemi, tak v nebesích, protože smíření přinesla jeho oběť na křiži. Tento text je jakousi oslavnou hymnou a vyznavačskou písní vztahující se k Ježíši Kristu jako pánu, který vládne nad celým nebem, ale i stvořením, jak světem duchovním, tak i fyzickým. Kristovo vykoupení je rozprostřeno nad celým stvořením všechno v celém vesmíru nachází usmíření a obnovu skrze Kristu v záchrany vykupující akt. Boží milo se neomezuje jen na duchovní záležitosti, ale pokrývá celé stvoření. Vzhledem k tomu, že hymnu začíná popisovat Kristovu roli při stvoření, používá metaforu obrazu. Kristus, obraz neviditelného Boha, v řecké filozofii obraz není jen vizuální prezentace. Je to to, co obsahuje samotnou podstatu toho, koho prezentuje. A v tomto případě Boha a boží záměr. A potom tu máme ještě jednu metaforu, která jde jaksi paralelně k metafoře obrazu. Jedná se o metaforu milovaného syna. Tento milovaný syn, který je božím obrazem, je zde také nazýván prvorozený všeho stvoření. No, nejedná se o doslovný porod, to je jisté. Text uplatňuje Kristovo prvorozenství v intenci chápání narození prv... prvorozeného syna v prvním století. Vzhledem k tomu, že prvorozený dědí všechno, stává se ve skutečnosti patriarcha pro příští generace. První narozený dědí obraz svého otce. Stejně jako Boží prvorozený je Ježíš ujištěn stejnou láskou a věrností při svém křtu. Ale to samé bylo uděleno i Izraeli, tedy který byl také nazván Boží prvorozený, tak jak můžeme číst v Exodu ve 4. kapitole 22. verši nebo Jeremiáš 31. i Izajáš 64. Pojďme však si přečíst verš 16. Neboť v něm bylo stvořeno všechno na nebi i na zemi, svět viditelný i neviditelný. Jak nebeské struny, tak i panstva, vlády a mocnosti a všechno je stvořeno skrze něho a pro něho. Zde jsou rozvedeny náležitosti vyplývající z tohoto obrazu a prvorozeného dědictví. Pouze v Kristu byly všichni, všechny věci na nebi i na zemi stvořeny. Tím, že veškeré stvoření je tak důvěrně propojené se samotným Kristem, tak jak můžeme číst skrze něho a pro něho. Tato píseň tak dává základ pro vykoupení celého stvoření, protože smíření přinesla Kristova oběť na kříži. A proto má moc nabídnout toto smíření všem. Verš 17. On předchází všechno, všechno v něm spočívá. Je to boží moudrost, která v Ježíši Kristu drží vše pohromadě. Jenom v Kristu vše přebývá, tedy drží pohromadě. Ježíš sám je jakýmsi valem proti k chaosu venkovnímu, kosmickému a tomu vnitřnímu. On je zdrojem božského řádu a dobroty ves v celém stvoření. Verš 18. 19. On je hlavou těla, totiž církve. On je počátek, prvorozený z mrtvých, takže je to on, jenž má prvenství ve všem. Plno sama se rozhodla v něm přebývat. Nyní tato píseň se zužuje z toho panoramatického pohledu na celé stvoření na to nové stvoření. To je teďka vzorném úhlu. A to nové, spo, nové stvoření je vlastně nová církev, nové společenství věřících. Opět i zde píseň pokračuje v oslavě Krista, co by prvorozeného, ale tentokrát odlišně. Tentokrát je Kristus prvorozený z mrtvých. Stejně jako celé stvoření vzniklo z Krista prvorozeného, tak i církev, Nové stvoření povstalo z ukřižovaného a zkříšeného Krista, jež je prvorozený z mrtvých. Tento hymnus opět přirovnává status prvorozeného k tomu božskému, přičemž plnost božství přebývající v tomto prvorozeném je vlastně božím obrazem. Plnost zahrnuje Boží spravedlnost milost a vykupující akt, který se nyní obrátil směrem k církvi, tedy k novému stvoření, kde prvorozený je hlavou. A poslední verš 20. Aby skrze něho a v něm bylo smířeno všechno, co jest, jak na zemi, tak v nebesích, protože smíření přinesla jeho oběť na kříži. Protože vzkříšený Kristus je hlavou církve. Věrně stělesňuje plnost Boha, proto v něm bylo smířeno všechno, co jest. Tento poslední verš této oslavné písně připomíná svým čtenářům, že čtou, slyší nebo si dokonce zpívají o specifické osobě a události, která stojí naprosto odděleně od čech ostatních tradic či filozofií. A tak v tom 20. verši jednoznačně autor propojuje smíření s Kristovou obětí na kříži. Tento jakýsi brutální obraz stojí oproti tomu znešenému kosmickému předcházejícímu verši. A tak připomíná nám, čtenářům či posluchačům, že vykoupení a smíření stálo ohromnou, ohromnou cenu. Nikdy bychom neměli zapomenout, jak ohromnou cenu Bůh zaplatil, abychom mohli přijmout odpuštění hříchu a tím i smíření dar Ducha Svatého a posvěcení pouhou vírou. Protože se jedná o zázrak Boží milosti, za kterou Bůh zaplatil Kristovým křížem. Oswald to krásně vyjádřil, když říká, říci, že Bůh nám odpouští, protože je láska, je povrchní nesmysl. Když jsme byli jednou usvědčeni z hříchu, už to nikdy znovu neřekneme. Boží láska znamená Golgatu nic menšího. Boží láska je zvena na křiži nikde jinde. Bůh mi může odpustit jedině pro Kristův kříž. Ano, hluboce s ním souzním. Jenom smrt... A krev milovaného syna byla schopna porazit řícha chaos, a tak obnovení řádu nového stvoření tedy církve, reality pro všechny věřící stála Boha ohromnou cenu. Hymna na Krista v kolosenském první kapitole patří k mým nejoblíbenějším písním v celé Biblii. Víte, ona vypráví o moci, která je neomezená, která je k dispozici, protože ten Kristus, kterému je tato neomezená moc svěřena, je stále s námi. Proto je věčná a spočívá na všem, co existuje. Stvoření jak nebeské, tak i pozemské sféry má v sobě krásu a dobrotu, ale i záměr. Protože vzniklo skrze milující aktivitu Božího prvorozeného, Božího milovaného Syna, Ježíše Krista. Tato píseň nabízí ohromný komfort pro všechny, ale i bezpočet možností, jež jsou obsažené v tvrzení této písně. Že v Ježíši Kristu všechno nejen vzniklo, tedy má svůj počátek, ale i zároveň drží pohromadě. Naše existence zde na Zemi není omyl přírody, ani čirá náhoda. Naše životy nepodléhají rozmaru některých neosobních kosmických sil, ani náhodou. Všichni, kdo jsou v Kristu, sdílí jeho vykupující lásku a integrační jsou náležitost, kterou nabízí našim srdcím tolik výklad textu, ve kterém jsme si odpověděli na otázku, co nám to říká o Bohu Ježíši Kristo Protože celý text byl jenom o něm. A nyní si položíme aplikační otázku. Jaké důsledky plynou z tohoto poznání pro náš život? Proto, abychom si na to nějak tak zodpovědně odpověděli, jsem si připravil otázky, které mě napadly, na které bychom si měli dát odpověď každý ve svém životě. Co pro nás znamená tato sounáležitost a soudržnost Kristova života? Jak to ovlivňuje naše životy? Jak pak by asi musel vypadat náš život, kdybychom skutečně žili životem, který by odrážel právě tuto realitu, že Ježíš Kristus je skutečně ve všem a vším v našem životě? Larry Krab, známý autor mnoha publikací, v jedné ze svých populárních knih Napojení hovoří o několika nejpopulárnějších přístupech k duchovnosti v současné době. A Krab ve své knižce proskumává několik modelů pro život v dnešní kultuře. Chci se s váma na čtyři podívat. Ten první nejčastější model, který Krab vidí ve společnosti, jak se lidé staví ke spiritualitě, nazval: udělej, co je správné. Což je vlastně jakýsi moralizující model, který se zajímá o konání neskonale víc než o záměry a pohnutky. Ten druhý nazývá oprav, co je špatné. Tento přístup nabízí jakýsi Terapeutický model, který předpokládá, že můžeme určit naše nedostatky sami a ty nespráv, to naše nesprávné počínání a následně je správně řešit. Ten třetí model nazývá Získej co chyby. Tento přístup. Vlastně přidal jeden z krabových studentů, Dwight Edwards, který předpokládá, že v našich životech chybí některé komponenty, které musí být nejprve nalezeny a poté začleněny do našich životů. Ovšem, v praxi, když pozoruje hmm, tento přístup u lidí, tak zjišťuje, že až příliš často. Hmm, tento přístup získej, co chybí, končí v jakémsi konzumním přístupu k životu, který doufá, že hromaděním bohatství spirituálního a těch duchovních zážitků a zkušeností a moci, duchovní moci, budeme více duchovnější. Má to jeden problém to je ten konzum. Znovu, tak jako i ten předcházející, se soustředujeme na sebe. A potom uvádí ten čtvrtý způsob. Uvolní, co je dobré. Tento model předpokládá, že to dobré je už v nás vytvořeno. Tato dobrota jen potřebuje uvolnit skrze moc Ježíše Krista. Tak jak Kristus sám říká, ten, kdo věří ve mne, jak praví písmo, z jeho srdce budou proudit řeky živé vody. Takže nechme vodu proudit. Jinak řečeno, naše pravá podstata potřebuje uvolnění. Naše stará přirozenost ani tak nepotřebuje opravu či doplnění, jako potřebuje odblokování. A Edwards definuje novou smlouvu tímto způsobem normální křesťanský život je více méně proudění imanentního Krista. Pravá poslušnost to nejsou zaťaté zuby a dělání správných věcí, ale jedná se o spolupráci s moudrostí Kristova života v nás přebývajícího. Takže můžeme říct, že toto proudění imanentního Krista, tedy přítomného Krista, je naší osobní zkušeností kosmické soudržnosti. Když Kristova moc a láska naplní naše srdce, naši mysl a celou naši bytost. Takže prostě nemůžeme tento dar boží milosti obsáhnout. Potom začneme přetékat pravým křesťanským nadšením. A v tu chvíli nepotřebujeme poučovat lidi o tom, co je správné, aby dělali. Oni už vědí, co je správné, Bůh jim to dal do srdce. Nepotřebujeme říkat lidem ani, že jim něco chybí v jejich životech. Oni už moc dobře vědí, že jsou zranění a že mají mnoho děr. Také nepotřebujeme dávat lidem úkoly ke splnění, aby zanechali tohle, aby zase začali tohle. A proto, aby se jejich život zlepšil. Oni už mají stovky nedokončených a dokonce i nevyzkoušených projektů, úloh a testů ve svém životě. Ale to, co potřebujeme, potřebujeme uvolnit to, co je již do nás vloženo. Jinak řečeno, potřebujeme, aby lidé věděli, že existuje způsob, jak otevřít stavidla, která drží tu boží dobrotu zamčenou pevně v nás samých. Jak? No tím, že jim nabídneme Krista, stejně tak jako ten Kristus byl nabídnut nám. Toť vše. Ježíš Krista a Kristův dar soudržnosti, sounáležitosti, prostě koherence. To je evangelium tedy dobrá zpráva o Kristu, který všechny zlomené a roztřištěné kousky nás samých spojuje dohromady, aby se stali harmonickým proudem jeho písně lásky v nás samých. Tato píseň o Kristu popisuje boží záměr a jsou tedy jednoty a účelu v celém stvoření, stejně jako v každém z nás. K tomu, co nazýváme hudbou, dochází při sounáležitosti pěti různých ingrediencí melodie, harmonie, rytmu, tempa a dynamiky. Pro hudbu Kristovy písně má být hraná v našich živo, vlastních životech platí ta samá soudržnost pěti různých ingrediencí. Melodie. Existuje řídící melodie ve vašem životě? A má váš život hudební osobnost Ježíše Krista? Stvořitel tedy je schopen učinit něco tak jednoduchého, jako je sněhová vločka, a to s naprostou jedinečnou neopakovatelností. Od ostatních vloček stvořil v jednom každém z nás vlastní melodii, vlastní originální styl, jež není možné duplikovat na nikoho jiného. Každý z nás rezonuje se zvukem, který Bůh hraje ve vesmíru s mírně odlišnou frekvencí, ale bez Krista naše individuální melodie jsou neúplné. Pouze tehdy, když přijmeme Kristovu výkupnou lásku, naše osobní melodie budou v plnosti znít, jenom proto, že ten, ve kterém vše přebývá, bude žít i v nás. Potom je tu harmonie. Harmonie přináší celistvost a hloubku melodii. Bez ohledu na to, jak moc krásné mohou být některé melodie, harmonie totiž přináší obohacení, přítomnosti mnoha vrstev a různého zdobení. A dnešní Kristův hymnus, o kterém jsme uvažovali, zpívá o Kristu, který drží pohromadě nejen staré stvoření, ale i to nové. Stvoření církev. Kristus je hlavou církve, která je jeho tělem. Místo chaosu a kakofonie neboli nelibozvučnosti, Kristus vytváří různé harmonie. Když všichni přineseme naše odlišné hlasy, naše jedinečné nástroje do společenství, církev a to v Kristově duchu, Boží duch vytváří harmonickou komplexnost a hloubku z, našich, z naší rozmanitosti a rozdílnosti. A potom je tu rytmus. Ke každé melodii, jakkoliv složité, přináleží i klukot Prostě nějaký ten puls, který se pohybuje napříč celou melodii a pomáhá organizovat zvuk. Je to rytmus, který nás přiměje, abychom si poklepávali, tleskali či podupávali nohama. Když cítíte sílu Kristovy soudržnosti, pojící lásku nemůžeme jinak než v rytmu tančit. Kristův rytmus je to, co pohybuje církví, která vstane a v rytmu Kristovy písně výjde do světa. Rytmus udržuje melodii a harmonii v pohybu. Tento Kristův pohyb pohybuje našima nohama i rukama ve správném směru. Od sobě střednosti ven pro druhé. Pak je tu tempo. Rychlost jakéhokoliv kousku hudby či písně se nazývá tempo. Klíčem pro tempo je soulad s melodií, harmonií a rytmem. Nemůžeme hrát svadební pochod jako pohřební žalospěv. Někdy zejména, když jsme mladší, je život jako sprint. Když jsme starší, se život značně zpomalí. Naštěstí se nikdy nemůžeme pohybovat rychleji než moc Kristovy lásky. A naštěstí Kristova láska nikdy nepřerůstá v netrpělivost s naším lemíždím tempem. A nakonec je tu dynamika. No, každý kousek hudby skladatel poznamenává od samého začátku až do konce takovými znamínky, které znamenají, jak jemně či hlasitě by měl každý tak či každá nota být vyspívána či zahrána. Některé noty musí být doslova vykřičeny, zatímco jiné zašeptány. Potřebujeme Kristovu soudržnost, která by držela dynamiku našeho života dohromady. Budou chvíle, kdy naše melodie by měla hrát tišeji a náš hlas by měl být jemnější, abychom mohli komunikovat s boží láskou. A jeden s druhým, abychom se slyšeli. Přijde doba, kdybychom měli také směle volat, mluvit natolik hlasitě, aby nás bylo přes rámu z tohoto světa slyšet. Bez Kristova vedení. Je až příliš snadné být polohlasný, tedy průměrný, i když bychom měli křičet z plných plic například. A příliš mnoho lidí přehlušuje všechny ostatní hlasy a melodie svým vlastním řevem, v době, kdyby měli naslouchat písní těch druhých. Tak se ptám, jsi Kristovou písní? Jak Kristus, Kristus sou náleží ve tvém životě? Jaká je tvá melodie? Kde je harmonie? jak nakažlivý je tvůj rytmus. A odpovídá tvé tempo životním sezónám a tvému poslání.